Tonda dnešek označuje za letní den a má úplnou pravdu. Nejenže je 28 stupňů, ale hlavně nejsou žádné jedovaté jarní stoupáky a jsem schopný se v nich udržet. Jindy na jaře z nich pořád vypadávám. Nejdřív letím doprava směrem na Karlštejn, kam jsem letěl včera, ale nabírám jen asi 200 metrů nad start a cestou nic nepotkám, tak se musím vrátit. Pak se zatáhne Ciri, držím se pořád v plus 60 a přemýšlím o přistání, protože mi to vlastně ani moc nebaví. Slabší období ale přečkám, Ciri mizí a zase se to rozchází. Na Staňkovce vidím snad 6 křídel. Já jsem na Karlíku sám a je mi tu trochu smutno, takže když naberu nějakých plus 300, tak se za ně vydávám. Cestou si občas trochu přitočím, ale parádní kousek se povede až těsně u hranice nižšího prostoru. Potkám silný stoupák, který mě vynese až do 1050, kde z něj musím vystoupit. Letím pak po hranici nižšího prostoru, až dokud neklesnu na 750, kdy můžu do toho nižšího zabočit. Získal jsem tím dost vzdálenosti od kopce, ale zároveň i v požadovaném směru, protože hranice prostoru vede ke kopci šikmo. Dál to letí famózně. Výšku skoro nestrácím a když někdy jo, tak ji zase doberu až k hranici prostoru. Díky tomu dolétám skoro až k tunelu. Takhle daleko jsem nikdy nebyl, ani ze Staňkovky. Obracím to s výškou plus 250 nad Karlíkovský start, tedy asi 230 nad Staňkovkou, ale bylo to zbytečně konzervativní. Ke Staňkovce dolétám pořád z plus 160. Nicméně nechat si rezervu bylo správné rozhodnutí, v Radotíně by se přistávalo asi dost těžko. Zkouším letět zase zpátky na Karlík. Před kritickým údolím mám ale jen plus 100, a i když už jsem venku z nižšího prostoru, tak žádný stoupák nenacházím. Vracím se proto ke Staňkovce, vytáčím asi plus 250, což už půjde. Výšku zase skoro nestrácím a v klidu doletím až ke svahu vlevo od Karlíka. Tam je hrana, za ní náhorní plošina a za ní další hrana. Já jsem u té horní hrany, kde logicky dostanu trochu naklepáno od té spodní, ale dá se to uřídit. S výškou plus 40 se dostávám do místa, kde se spodní a horní hrana spojí a je mi jasné, že mám vyhráno. Trochu mě láká protáhnout ještě pravé rameno, ale přeci jen už je po 7, vítr navíc trochu zesílil, tak v klidu přistávám. Když se mi povedlo přeletět z Karlíka na Staňkovku a od té doby bylo mým snem dokázat to i na druhou stranu. Dnes se zadařilo i s nášupem. Nejen, že jsem to uletěl tam i zpátky, ale dokonce jsem doletěl skoro až k tunelu. Splněný sen. Další zastávka, nad Karlštejn a zpátky.